Hvězda magické televizní show. Nestydíš se klamat lidi? Na kouzla nevěří, ale možná brzy začne. Fuh, kam jsem se to... Dostane se totiž do pohádkového světa. Proč já? Protože jsi syn Ilímu Romce. Který musí zachránit před zkázou. Jsi naše jediná naděje. Tenhle chcípáček. Už je to tak. Pomůže nám najít kouzelný meč. Nože, bohatýre, ukaž, jestli si k něčemu. Poslední bohatýr. Ve čtvrtek večer na Primě.